Čau, tak jsme právě v Chemnitz, tady to je vlak, který jsme přijeli. A vůbec nevíme, co teď máme dělat, protože nevíme, kde jsou informace, nevíme ani vlastně, jak se jmenuje místo, kam jdem. A vlastně ani nevíme pomalu, kde jsme, že jo, takže víme, že tamhle ten vlak je dost pěkný. A to je tak všechno, co víme, takže teď jdem hledat. A ten strom taky docela ujde, no. Takže máme zhruba 2 hodiny na to, aby jsme se tam dostali. Nemáme ani lístky, takže jsme úplně v háji, asi tady neseženem, že jo, teď už je docela večer, takže jako asi normálně v obchodech je tady neprodají, že jo. Takže ani tahle holka nám asi nepomůže. Najdeme nějakou mapu a se na to půjdeme. No.